ještě, když jste říkala tak hezky ty čísla, tak jsem se chtěl zeptat, jelikož jste říkala, že máte letitou praxi, tak kolik považujete optimální počet žáků ve třídě, aby zase nebyly takový maxi třídy, kdy, aby ta škola dostala ty peníze, tak tam narve co nejvíc žáků. A zajímalo by mě, jste tam říkala, že 45 tisíc je na žáka na základní škole a přibližno řádově a pak v průběhu večera jste říkala 30 tisíc v mateřské školce. Tak proč je takový rozdíl a v čem? Jako, protože přece jenom asi starost o ty menší děti je větší než o ty větší, tak by mě to zajímalo, protože netuším. Větší platy. No, děkuju. Vy mě hodně zkoušíte, já přesně peníze nejsem na kraji to vědí určitě lépe, ale je to zákonité. V mateřské škole je ta učitelka jedna a překrývají se třeba na tu vycházku, protože z hlediska bezpečnosti nemůže jít jedna třeba s 25 dětmi ven, ale představte si základku už druhostupňovou, tam to nemůžete takhle přepočítávat, protože třeba na tom prvním stupni odučí ta učitelka všechno, včetně výchov. Na druhém stupni už máme odborné vyučování. To znamená, že tam už musí být těch učitelů víc, než je těch tří, protože musí pokrýt odbornost. Takže tam mám takový pocit, že je to asi 14 žáků na učitele. Tak zákonitě ty školy musí stát víc. Tak to se domnívám, že to je tenhle důvod, ale co tam ministerstvo školství nebo potom potažmo kraj, který si tvoří tuhle normativní vyhlášku, co tam pak ještě napočítávají, to mám fakt neřeknu. V té mateřské školce je to kolik dětí teda, to týmu, tak na tu jednu? No tak teď je tou vyhláškou dáno 24. Současný tlak veřejnosti je takový, že se pokud to hygienická kapacita vůbec těch sídlišních školek, tak ta umožňuje, to jsou velké třídy na 28. A my jsme teď zrovna měli 16 konkurzů na ředitelky mateřských škol, protože naplňujeme tu literu zákona, aby se nastavili jmenování těch ředitelů na 6 let. Tak přestože je máme tak rádi a tak rádi si jich, nebo vážíme si jich a chválíme je stále, tak přesto jsme tak přísní, že jsme konkurzama procházeli zrovna minulý týden. A tam jsme položili všem ředitelkám právě u toho konkurzu otázku, jaký optimální počet dětí řeknou. Takže teď nebudu mluvit za sebe, teď jsem školková učitelka, ale řeknu to přesně tak z praxe. Má-li se dítě vzdělávat podle všech těch pravidel a tak, abychom to dítě opravdu vzdělávali ve všech směrech, tak jsme se pohybovali od 15 maximálně do 20 dětí na jednu učitelku. To je teda z prohlášení těch našich zkušených ředitelek. Průměrujeme tak 45, ženy v nejlepších letech.